Ahoj, tady Michal z Motocross Chotyně. Máme dneska zajímavou návštěvu. Přijel k nám Peťa Bartoš. Ahoj Peťo. A zdraví lidi. Peťo, řekni nám, jak se ti líbí naše trať tady v Chotyni? Co na to říkáš? Jsi tady dneska asi poprvý, ne? Jsem tady poprvý. On se vezí ten můj kamarád, jo, ten Libor Pletka, mě se mi tak, jo. A jako hlavně proto, že pak jenom k jeho přítelkyně na jídlo teda, jo. Jenom na nudle. Na nudle, no. Já nevím co na co. A já si dělám srandu. Ale tak prostě je to změna, je to zase trošku jiná trať. Pohoda, líbí se mi to. Hlavně jsme teda dneska chytli super povrch. Na to, že všude prší, tak my tady jezdíme na kostička. Máš to namoraný, tak co víc si přát? Jasně, děkuju. Prosím tě, já na to tady jezdí za 1,29. Ty jsi to jel dneska poprvé po nějakých 9 kolech za 1,30. V čem tkví ta vlastně ta rychlost? Tohle mi ani neříkej, ty, že mi Jára nandal. No nic, tak já začnu dělat převodovky a podle mě, jak je budu zvedat, budu větší sílu. Ne, hele, poslouchej, asi takhle. Je to pro nás, asi pro mě, pro Járu, tohle je taková jednodušší trať a tady se bude blbě dělat nějaký velký rozdíl. Jára je samozřejmě rychlejší než já a samozřejmě záleží na tom povrchu. A já to mám ještě dneska ke všemu ideální, jo, takže to je možná o to horší, jako. Ale takže tyhle ty časy já už jako takhle, v mých letech to nehrotím. Jasný. A řekni nám ještě, jak to vidíš mistráku tenhle rok, na co se tam cítíš? Jak veterán, no, jak tak to musím. No, to je právě to, že já jdu obě ty kubatury, pak se mi sem serou hodně takový ty cizinci, tyhle, takže já bych teoreticky mohl jezdit skoro pátý a vlastně jezdím desátý, jo. Takže, ne, hele, je to prostě, můžu říct, že i jiný dobrý jezdci byli ještě za mnou, takže já jsem jako asi s tím spokojený. Možná sponzoři jako moc spokojený nejsou, jo? Protože v loni, když jsem byl pátý, tak ty ambice by měly být lepší, ale opaku, jsou tady jezdci z mistrovství světa a asi takhle, budu radši jezdit desátý mezi nima, než pátý jenom mezi českýma klukama. Jasně, děkuji ti za pár slov, hele, čau.